Pavel Hála už by měl být na telefonu. Dobré odpoledne. Dobrý den. Tak v pátek možná někteří naši diváci půjdou do kina, mohla by je zajímat kukuřice, no nebude to mít úplně přímý dopad asi, ale přesto. V posledních dnech prudce zdražila, tak jaké zprávy na ní působily? Ano, máte pravdu, na tom denním grafu jsou vidět opravdu dvě velmi výrazné dlouhé rostoucí svíčky. Ty zprávy podle mě, ty údaje byly dva. Jednak vlastně zpráva o tom, že zásoby kukuřice z minulého roku jsou menší, než se předpokládalo. A potom ta druhá a podle mě spíše výraznější zpráva a to, že američtí farmáři vysadili méně kukuřice, než se očekávalo. Mě osobně to vůbec nepřekvapuje, protože vlastně koncem roku 2008 došlo k pádu cen komodit a především zrnin. Ale důležité je, že například soja se za ten propad zastavila mnohem výše, tedy mnohem dříve, než například kukuřice. Ta opravdu spadla dosti dole, vliv na to měli také problémy etanolového biznisu. A na těch nízkých úrovních se opravdu držela prakticky ty dva roky až doteď. A to samozřejmě ti farmáři začínají zohledňovat, takže tady tato zpráva o tom, že se kloní právě spíše k soje na úkor kukuřice, mě vůbec nepřekvapila. Na druhé straně samozřejmě platí to, že tak ten můj názor, že soja z toho dlouhodobého pohledu má daleko lepší vyhlídky než kukuřice. Na druhé straně samozřejmě, jak můžeme vidět, pokud se ta cena kukuřice dostane na příliš nízké ceny, než by odpovídalo skutečné situaci na trhu, tak samozřejmě může reagovat například tím způsobem, který jsme viděli v těch posledních dvou dnech. Zlato tento týden se stoupilo z historických maxim, je čas kupovat. Ano i ne. Pokud jste, řekněme, investor, který nakupuje pravidelně v menších objemech, rozhodně ano, protože to zlato skorigovalo, ale přesto stále se drží na určité rostoucí trendline. Navíc se dneska odrazilo od dnes již poměrně silného supportu na $12,000. Čili v tomto pohledu určitě ano. Na druhé straně, pokud chcete právě nakoupit jednorázově obrovské množství zlata, tak toto rozhodně neplatí. Když se podíváte třeba na týdenní graf, tak tam o žádná korekce není ani pozorovatelná. Takže v tomto smyslu rozhodně nejsme nyní v žádné situaci, kdyby byla obrovská příležitost nebo něco takového. Obecně co týče toho budoucího vývoje, tak to zlato je mnohem hůře predikovatelné. I já vlastně osobně při tom, když si vytvářím náhled na trh, tak se především dívám na akcie. Například v našem rozhovoru před třemi nebo vlastně 4 týdny jsem říkal, že očekávám výraznější korekci na akcích, ale co se týče toho zlata, že si nejsem tak jistý, protože ono v nějaké tržní situaci se u toho zlata vždy sejde několik protichůdných, ale zároveň velmi dobrých faktorů, které hovoří jak pro růst, tak pro pokles ceny. A většinou záleží opravdu na, řekněme, myšlení bank nebo obchodníků se zlatem. To znamená, je to spíše otázka psychologie nežli ekonomie. Dobře, tak řekněme, že bych si místo zlata chtěl koupit třeba stříbro, ale tam za poslední dva měsíce je ta cena taky velmi volatilní, tak co si o tom mám myslet? Proč to vlastně je a dá se čekat něco jiného? Já bych s tou volatilitou, no tak úplně bych s tím nesouhlasil. Ano, samozřejmě, když se podíváte na ten denní graf, tak tam opravdu za těch posledních pár měsíců je vidět několik opravdu velmi dlouhých svíček. Na druhé straně všechny tyto poklesy a růsty se odehrávají v rámci v celku nepříliš širokého trading range, a to už několik měsíců. A to není zas tak u stříbra obvyklé. Většinou stříbro má tendenci dělat opravdu velmi prudké a rychlé korekce, prorazit jakákoliv trading range. Samozřejmě během nějakých měsíců nebo horizontu měsíců ty své ztráty většinou opět postupně dožene. Ovšem tady stále se pohybuje v rámci toho trading range, takže tu možná může implikovat určitý pohyb směrem dolů. Na druhé straně nacházíme se pod velmi silnou rezistencí $20 již několik měsíců. To znamená, to také může dá se říct, způsobovat to, jak se ta cena nyní chová. Co se týče toho průrazu přes těch $20, tak rozhodně bych to neočekával od stříbra, že to provede stříbro samo o sobě. Stříbro je opravdu zanedbatelný trh, to znamená,
průraz přes 20 dolarů bych opravdu očekával až v momentě, kdy dojde k nějaké fundamentální změně na širším trhu, především když se zlato vydá výrazně nahoru. Takže to prvé až v té době bych očekával průraz té rezistence na 20 dolarech, ale samozřejmě stále je platný i ten možný scénář, o kterém jsem mluvil, že by stříbro mohlo projít velmi rychlou korekcí, protože to v minulosti už několikrát předvedlo. Já snad tady zůstanu u akcí. Pavel Hála byl na telefonu a já vám děkuji za tyto informace. A my už se teďka podíváme asi jenom na přehled a potom se rozloučíme, tak schválně.